Matěj Houška. Sportovní rybář, zálesák, kluk, který nade všechno miluje dobrodružství a pobyt v přírodě. U vody je už od svých 3 let. Lov ryb a objevování rybího světa se pro něj stalo vášní, které obětuje každou volnou chvíli. Na řekách, přehradách i jezerech se postupně učí zvládat všechny rybářské styly, aby byl schopen ulovit ty nejrůznější druhy ryb, které v nich plavou. Jeho dobrodružné srdce a pocit lovce ho nezadržitelně ženou dál, aby si jednou splnil svůj největší sen a ulovil v nádherných mongolských řekách legendárního tajmena. To, že jsem nebyl schopen na feeder chytit žádnou bílou rybu, jen menší kapříky, mi nedalo spát. A i když můj vyměřený čas tady na rybníku běží a nepolapený torpédo se mi vzdaluje, rozhodl jsem se ještě minimálně jedno dopoledne věnovat plavaní. Věřím, že se mi podaří ulovit ještě nějakou jinou menší rybu než kapříka, prý je jich tady opravdu dost. Výbava na plavanou je připravená. Speciální plavačkový prut 3,9 metrů dlouhý na 30-gramovou zátěž. S touhle výbavičkou si užijete i malý rybičky. Samozřejmě nemůžu začít jinak než červíkama. Tam. Asi 3. Takový univerzální množství. A jdeme to tam nahodit. Viděli jste to? Tak to nevím, co bych s takovouhle rybou, s tím jemným proutkem dělal. Tak uvidíme, kdy přijde první ryba na plavačku. Mě to spadlo. Škoda, ale ryba tam byla. Pošlu to tam zas. Si musím vždycky popojit, abych to tam mohl nahodit bokem. Skvělý. Zase zpátky. Jeden kapřík tomu přijel, ale nezabral bohužel. No, pojď. Jo, první ryba na plavanou. Tak se ukáž. Takže první ryba na plavanou, plotice, už docela pěkná velikost. Plotice vypadá velmi podobně jako perlín, což je také ryba, která se v našich revírech vyskytuje hojně. A jak je od sebe vlastně rozeznat? Hlavní rozeznávací znak je, že plotice má začátek břišních ploutví a hřbetní ploutve na stejný úrovni zhruba. Perlín má začátek břišních ploutví vlastně by posunutý dopředu. Krásná ryba. Vypadá to slibně. Má strategie nejspíš začíná fungovat. Začínám se dostávat k menším rybám. Poluj, holka.
Další ryba. Co to bude? Kapřík je to. Těch už bylo ale dost na feeder. Další kapr. Vypadá to, že tady jsou najetý, takže budu muset přejít na jiné místo, abych se dostal k bílým rybám. To je prdila. Tak tohleto monstrum vytáhli chlapi z rybníka. To by bylo utržených montáží. Změna místa, ryba jistá. Je tam. On je to zase kapr. Já se jich snad nezbavím. Pošli třeba cejna. No, tak uvidíme, co přijde dál. Ryba na prutě. A vypadá to na plotici. Tady je hodně stromů. Jo, krásná plotice. Tak další bílá ryba. Paráda. Je tam. To vypadá na malýho perlína. Jo, super. Strategie začíná fungovat. Další bílá ryba, tentokrát perlín. Teď už by to chtělo jenom cejna. Jdem na něj. Tak je to zase kapr. Ale aspoň, že jsou ty ryby pěkně zdraví. No, tak to je hezká plotice. Krásná. Tak na tohle jsem čekal. Teď jsem s plavačkou naplno spokojený. Zbavíme jí háčku a jde zpátky holka. To už byla moc hezká velikost. Další perlín malej. Opět bílá ryba na prutě. Jo, zase perlínek. Tak paráda, plán mi vyšel. Naplavanou se mi podařilo ulovit další druhy ryb, plotici, perlína
Akorát ten cejn mi tam chyběl. Ale teď už hodně rychle s mlaskačkou na Amura. Teď jsem se přesunul na druhou stranu rybníka, kde jsou mělčiny. Musím být hodně potichu, ale třeba tady něco zabere. Je to tam. Je vidět, že dneska není vedro a ty ryby tady na té mělčině najetý nejsou. Já jsem mu to hodil na hlavu. Ne, nevzal to. Tak zase nic. Pošlem to tam zas. Jo, jo, jo. A je tam. Takže první ryba na maskačku. Nebude to asi moc velký, ale ryba to je. Ukaž se. Vážení, to je amur! To je neuvěřitelný. No ty kráso. Vemem tě do monster podběráku. Je tam! No tak to je senzace. Neskutečný. První ryba na mlaskačku a hned tohle nepolapený torpédo 61 cm. Takže mise splněná. Každopádně k lovu mám ještě 2 dny, takže věřím, že tady nějaké větší torpédo plave a já jdu rozhodně po něm. To je neuvěřitelný. Já mám takovou radost. Takže chlape, díky moc. No a pokud tady máš doopravdy dědečka, tak mi ho pošli. Tak. Díky. Jo!
ale už ho nevidí. Krása. Tak tady na té mělčině mi na mlaskačku zabrala bílá ryba. Berlín. Ale musím říct, že teda fakt krásná velikost. Na mlaskačku mi tady na mělčině zabral krásný velký perlín. Podívejte se na jeho nádherné červené ploutve. To je nádhera. Podle mě je perlín jedna z našich nejkrásnějších bílých ryb. Tohle už je pěkný kousek. Právě díky těmto červeným ploutvím se perlínovi říká červenopeřice. Upaluj perlínku. Tak ten mi udělal doopravdy velkou radost. Krásně stavěný. Ten tady má bezvadný život. Tak bohužel. Čas tady na rybníku se pro mě neúprosně blíží ke konci. Zbývá mi už pouze 22 hodin lovu. Rozhodl jsem se tedy zbývající čas naplno využít a budu tedy chytat i přes noc. Celý svůj zbývající čas vsadím na položenou. Samozřejmě musím začít tím, že si připravím přístřešek. Tady v té přírodě mi ideálně poslouží zálesácká celta. Hotovo. To bude pohodička v noci, ale popravdě doufám, že se moc nevyspím. Od začátku, co sem chodím, jsem si právě tohle místo u hráze kvůli amurům předkrmoval a absolutně se mu vyhýbal. Teď je přesně ta chvíle, kdy tohle hodně horké místečko vyzkouším. Jenom kousek od břehu. Aby byl vlasec méně nápadný, musím přidat beklít. Že si popojdu k vodě. Nandám ho na vlasec, zajistím a jdem na to. Perfektní. Půjdu do vidliček. Vlasec dotáhnu. Swinger. Pásička. Funguje. No a bajtruner.
abych nepřišel o prut. No, tak snad přijde. Tak první ryba na položenou. Malej kapr. Tak upřímně doufám, že tuto nevytáhnu 30 za noc. No tak, kukuřička asi funguje. No ale doufám, že bude chutnat i amurovi. Stmívání se už blíží a jelikož doufám, že se v noci moc nevyspím, tak se musím pořádně posilnit. Vařím si tady párky, samozřejmě udělám i štábu, aby byl v kondici. Výborný. Je těsně před setměním, příroda usíná. Tenhle čas mám na rybách prostě úplně nejraději. Mám vždycky obrovské očekávání z toho, co přijde nebo co se stane. Hlásičky sice pořád mlčí, ale zrovna tady nad hladinou proletěl první netopír, což mi připomnělo jeden můj zážitek. Chytali jsme zrovna na přehradě a na loďce proplouval jeden hodně starý rybář, který jel chytat sandáty. Zeptali jsme se ho, v kolik hodin chce jet domů, a on neodpověděl v 10 hodin, o půlnoci, ale že půjde domů tehdy, až okolo něj proletí první netopír. A to se mi hrozně líbilo. Mohu říct, že se hrozně rád bavím se starými rybáři, poslouchám jejich příběhy o tom, jak to vypadalo o mnoho let dříve. A i když se někomu může zdát, že jejich styl lovu je už zastaralý a nemoderní, což vzhledem k tomu, jak se rybářské techniky posunuly neskutečně dopředu, je asi i pravda, tak ale pro svoje potřeby dokáží tihle starý pardálové chytat pořád velmi efektivně a já se od nich velmi rád učím. Měl jsem nějaké menší potahy, takže jsem radši montáž zkontroloval. Ale je netknutá naštěstí, takže ji tam šoupnem znova. A je to ve vodě. Už je půlnoc, takže jsem zalezl do spacáku. Prut mám 2 metry od sebe, což je paráda. No a doufám, že v noci něco přijde. To je ticho. Je 5 hodin ráno, zatím jsem bez ryby, měl jsem jenom jednu jízdu. Bohužel ryba se nesekla. Prut teď raději vytáhnu, zkontroluju a nahodím to znova. Abych měl jistotu, že je montáž v pořádku. Nástra netknutá. Tak to tam jdu hodit znova, no.
Je ráno. Ještě dobrý čas. Tak třeba něco přijde. Tenhle kapřík mě fakt potěšil. Ten mi tady ještě chyběl do sbírky. Chlapi mi říkali, že tady plavou, tak mám velkou radost, že se mi ho podařilo ulovit. Další ryba na položenou. No. To je řádkáč. To je paráda. A pojď, kuku. Jsi pomalu. A je v podběráku. Tak celou noc nic, ale vypadá to, že se nám položená po ránu pěkně rozeběhla. Tohle je třeba krásný řádkáč. Tak ten mě doopravdy potěšil. Kapra řádkáče, toho už jsem dlouho nechytil. Jdem na dalšího. Opět ryba. Jo, krásnej šutí. Jen ať se vyřádí. Skvělý. Hezky tmavá ryba. No, už to bere pěkně. Tak po dnešní noci budou všichni místní rybáři zvědaví, jak jsem uspěl, protože tady na tom rybníku v noci nikdo nechytá. Vzhledem k tomu, že jsem v noci nic neulovil, tak si myslím, že budou rádi, že o nic nepřichází.
Záběr na vlaskačku. No. Ty krásný. Je to amur. Ten má síly. Jo, pěkná ryba, pěkná ryba. A to mám brzdu hodně utaženo. Pojď. Ty brďo. Jo. Ten určitě ještě nebyl na háčku. To bude možná ještě na dlouho. Jo, krásná ryba. Tak to je paráda. Tak tohle je závěr jako hrom. Už jsem stáhnul můj prut na položenou, ale nedalo mi to. Vzal jsem laskačku, nahodil jsem a zabralo tohle úžasný torpédo 71 cm. Už jsem ani nedoufal, ale svatý Petr mi dopřál štěstí. Mise splněna. Tak nepolepený torpédo, upaluj domů, dávej na sebe pozor a doufám, že se spolu ještě někdy setkáme. Jo, je to tam. Na téhle nádherné vodě jsem měl možnost strávit 5 dní a bylo to fakt skvělý. Samozřejmě chci poděkovat Václavovi a místním rybářům, kteří mi to umožnili. To, co jsem tady za tu dobu prožil, bylo pro mě rybářsky zase něco úplně jiného. Navíc se mi podařilo i splnit výzvu a chytit tady na rybníce nepolapitelného amura. Už teď je mi naprosto jasné, že pokud zase někdy budu mít tu možnost, tak velice rád zase nějakou klubovou vodu navštívím. Mějte se fajn a Petrův zdar!